Jdu. Ale lampička svítí. Jde lampička. Ty vaše lampičky, viď? Další YouTube. YouTube. Ale já bych ho mohl dát na internet, ne? Na Nebo jak malé ti pleskne. Jak malé ti plesknu. Já to čekám to. Šáko, jak malé ti tvoje docela pleskne. pěkně. Václav, ovez. Václav, ovez, no. Hele, Bobínek nastartuje. Peťu. Peťu. Ahoj. Ty tam nemáš klíček, vole. Já bych tam dal klíč. Čerte, nazdar. Dáme celkový video na MCčko. Na YouTube. Trumpetista nemá klíček. A na naše stránky to dají, vole, ať vidíme, jak náš člen, vole, jak může dopadnout, vole. Člen. Černá ovce. Schwarzenlovcen. To nedá normálně. No, nemá ho tam. Ježíši Kriste, kerápavisté, to bude pekelná jízda. To je kreté, no. Já myslím, že si asi rozbije hubu. Proč, kreten? Boban. No protože, vole, já bych toho skutra vzal, abych ho otočil rukama, aby byla nějaká sranda, a on tady tlačí jak idiot. No, ale Víťo má pravdu. Víťo má pravdu, vole, Boban. Ne, to dělá ten uchylák ze Skorotí. Ale bez klíčů to nepojede. On musí být středem to nádrže. smradlavá lesníku, no. Pěkně si to tady chlapci dává, jako. Tak tohle je Pěkně, ty vole. Klíček. On s tím klíčem byl nastartovat Díky! A roztlač ho, ať neupadne. Přidrž ho na start! Ať kousek jede, aspoň. Pěkně. To ne. Zajdi mu ho! Stejně se ne... Ty krávo! Jak se snaží, vole. Ty vole, to je super. Ty vole, já bych normálně se zabil okamžitě v takovýmhle stavu. Jede. Ty vole, v tom stavu jako je on, tak normálně bych se zabil okamžitě. V tom stavu, jak je on, vole, chlapci, byste byli jenom na pitem. Já kole ti pleskne. Já kole to jde na YouTube. Ne. Říkej, já to půjde na YouTube, kničáku. Tačko došla. Tak jsem měl smaženice. Já jsem mu chtěl otočit. Jo. No má rukama to zvednu do zubu. Nemáš, hele, nemáš nějaký smažení. Tak to jsem měl říct. Nemám smažení, říkal, starý konzul. Dáme pizzu za chvilku. To je popotlačně. Hele, chtěl jsi s hermelínem.